pozitivním stavu cítí všechny bytosti jednotu se všemi. Ani v páté dimenzi nejsou vztahy mezi lidmi dokonalé a bez výměn rozdílných názorů. Nedochází však k vyhrocení v podobě konfliktů, slovního a fyzického napadání druhých, vylévání vzteku a přerušení kontaktu. Všechny spory a odlišné názory se řeší v klidu, s rozvahou, za pomoci vyššího já, z nímž je ego v nepřetržitém spojení. Opakuji, že v pozitivním stavu cítí všechny bytosti jednotu se všemi a vším, tedy se mnou, Pánem Ježíšem Kristem, jejich duch a duše nejsou izolovány a zapouzdřeny, jako je tomu v zóně vymístění, nedochází k manipulaci, zatajování, vymývání mozku, úmyslnému lhaní. Lidé jsou schopni číst myšlenky druhých, ani je nenapadne sdělovat něco jiného, než si myslí, nejen proto, že by lež byla okamžitě odhalena, ale kvůli vyšším vibracím, duchovní úrovni obyvatel. Komunikace tam probíhá dvěma způsoby, telepaticky, tedy předání myšlenky beze slov, a tak, jak to znáte i zde, mluvenou řečí. Záleží na vyspělosti té které civilizace a chuti jedince, který způsob použije. Když dojde k výměně názorů, jedinec, který uzná, že se mýlí, požádá druhého účastníka sporu o odpuštění a hned je mezi nimi jasno, vyrovnají se vibrace, nedojde k dlouhodobé nevraživosti či nepřátelství. Někteří lidé k sobě mají blíže, vytvářejí rodiny, komunity, či společenství přátel, jak to znáte i zde, na nule, ale vztahy jsou na vyšší úrovni, je v nich přítomno více lásky, jsou náležitosti, vzájemné podpory, chybí soutěživost, závist, škodolibost a jiné. Ani v pozitivním stavu se nemají všichni stejně rádi, ale dodržují duchovní zákon stejné přitahuje stejné, neprovokují ty, s nimiž nesouhlasí, jsou tolerantní, chápou rozmanitost i odlišnosti, právo na individualitu, vlastní názory. V celém multivesmíru nenajdete dvě úplně stejné bytosti, přesto je důležité se všemi vycházet, žít v míru, milovat a odpouštět. To jsou základní předpoklady plnohodnotného a šťastného života kdekoliv v nekonečném stvoření, kde vznikají stále nové a nové galaxie, sluneční soustavy, planety, bytosti tak rozmanité, že si to nedovedete představit. Máte před sebou úžasnou cestu, jste spolutvůrci života, který jsem vám daroval, společně dokážeme vytvořit nové a ještě lepší varianty a způsoby soužití. Citát a více v knize. Nové zjevení Pána Ježíše Krista Boží rodiny. Jana Kyslíková celá kniha. 21. kapitola. Milovat své bližní a odpouštět.